jmenuje Bob. A je pro zkrátku a připravil jsem si pro vás přednášku o mufování. Jsou tady někteří, kteří znají mufování? Slyšeli o tom už? Paráda, některé ruce nahoru, ne moc, jsem rád, aspoň tady nebudu říkat, co tě znají. Takže vlastně minulý rok jsem si prožil zážitky pomocí tohoto systému. Dostal jsem se do Japonska. Užil jsem si to a napadlo mě, že bych vám o tom mohl říct, protože je to celkem snadná cesta, jak se tam dostat. Poznat krásně kulturu a vlastně ponořit se do toho celým tělem. Takže, proč zrovna tato metoda? Ohledně mufování, je to vlastně metoda, která je přístupná pro každého, kdo má jenom trošku odvahy a nebojí se do toho světa jít. Je to ohledně poznávání nových lidí a ohledně poznávání farmaření. Především. Protože vův je u společenství organických farem po celém světě. A takže především, když se tam jede, tak se musí počítat s tím, že se člověk trošku umaže ruce, ale zase poznáte superové lidi, je to dobrodružství, je to přes celý svět, kdo by to nechtěl. Relativně potřebuji s financí. Vzhledem k tomu, že když pojedete do Japonska, tak musíte třeba, bojíte se, že jo, vezmete si průvodce, nějaký zájezd. Nevychází to cenami dobře, je to drahé. Jo, děkuju. V tomto případě ovšem vám stačí prakticky jenom peníze na letenku, na dopravu a to je všechno, co potřebujete. Pokud nepotřebujete cestovat, nepotřebujete se tam nadívat s nějakými dorty a vystačí vám základní strava, tak je to naprosto v pořádku. Daleko bez nikoho. To je nejlepší věc na tom. Prostě odjedete pryč, nikoho neznáte, nikdo nezná vás, jste nový člověk. Je to prostě něco novýho. Jak jsem se k tomu dostal? Byl jsem na škole a kamarád říká, hele, slyšel jsem o mufování, pojď se mnou, je to super. Byl jsem z toho nadšený, že jo? Strašná novinka. Pojedeme ve dvou, kamarád a já. Poznáme svět. Je to paráda. Když jsme to naplánovali, zařídili jsme potřebné věci. A jak se zjistilo, změna plánu. Kamarád řekl, hele, mě se nechce, nikam nejedu. Jeď si sám. Říkám, no, jsi mě docela zklamal, ale co udělám? Letenku mám, tak poletím, že jo? Teď jde o to, že člověk se musí rozhodnout, ponořit se o toho pořádně, chtít tu cestu, vyrazí a pak jsou nezapomenutelné zážitky z toho. Jsou z toho žaludeční bolesti, člověk se ztratí, není to nic veselýho v nějakých momentech, ale výsledek je k nezaplacení. Takže k tomu WHOFu. Je to celosvětová organizace WHOF. Začala v nějakém roce 71 ve Velké Británii, která chtěla, aby se jí obohatili kulturní znalosti, hlavně lidí, takže vlastně nabídli lidem z celého světa přijet a pracovat na farmách. Dalo se takový dobrý nápad a během pár let se to rozrostlo do mnoha zemí, takže už prakticky každá země na světě má své farmičky woofařský. Někde jich je víc, někde jich je méně. V Estonsku jsou 3 nebo 2. U nás jsou snad 4. V Japonsku jich je 400. Nevím, jestli to je daný tím, že poctivosti lidí nebo tak nějak, nebo že prostě některé země nejsou tak atraktivní, ale uvidíš. Takže vlastně je to systém založený na dvou pojmech, woofer a woofer host. Woofer, jsem třeba já, je člověk, který si řekne, chci někam a chci pracovat. Chci poznávat. A woofer host je ten, kdo říká, mám hodně práce, nechce se neplatit lidi, mám 100 dolů, kde někoho ubytuju, tak proč bych nepozval nějaké woofery? Takže woof nadhodí požadavek na stránkách a pak jenom čeká, až se mu rybičky, woofři nachytají a budou k němu pracovat. Takže ten woof vlastně, tady to bych dělal jako hlavní věc, že zprostředkovává komunikaci mezi těmi woofry a mezi těmi hostiteli. Takže má nějaký systém, vlastně to je to jeho know-how, to je to, co on přináší, co by nám mělo stačit. Že se můžeme domluvit s nějakými farmami a zjistit, jaké jsou, co poskytují, co chtějí, kde jsou vlastně a rozhodnout se,
jestli tam chceme jet nebo ne. Oni na oplátku vlastně, že nic nejde zadarmo, že musíme zaplatit nějaký poplatek, který je tak vysoký, v každé zemi se to liší. V Japonsku to je asi 5500 jenů, takže 1100 korun. A vlastně za to nám zaručují funkčního hosta. Ti hostitelé se u nich musí zaregistrovat a musí projít nějakým certifikátem vlastně důvěryhodnosti, kde se prokážou, že můžou být i funkčními hosty. Funkční host znamená je, že vás dokáže přijmout a vy neumřete. Takže vám dá jídlo a střechu nad hlavou. To je tak všechno, co musí. Zbytek to je většinou bonus. Je to velmi zajímavé, protože opravdu hostitel od hostitele se liší. Mám kamaráda, který se dostal k nějakému karate mistrovi ve Japonsku, menšil mu psy a to je tak asi všechno. Že? Žil si tam krásně ve městě, v Fukuoce, myslím, a nemusel dělat nic. Když ho to ke konci štvalo, ale lepší než co jeden rubat brambory, že jo. Že výběr těch hostů, oni mají systém, že mají Japonsko rozdělené na části, kterých si vybereme. Některé části jsou hodně žádané, zejména Kanto, že jo. Si Tokio, tam chce každý, ale největší pocit jsem, že jo. No se dojál. Nahoře je zima, tady je teplo, holky se chodí koupat po vodě, takže není to tak špatný. Tady to není nic moc. Takže máme tady těch 410 farem, které jsou rozeseté po... Nejsou to vlastně farmy, jsou to hostitelé, jsou rozeseté po celém Japonsku. A když si vybíráme, měli bychom vybírat hodně pečlivě. Já když jsem si řekl, že tam pojedu, tak jsem si řekl, no, můžu jet, že jo. Proč ne? Vybral jsem si list, kliknul jsem si na Kyushu, vybral jsem si 4 náhodní lidi, začal jsem si s nima psát. A nevybral jsem si moc dobře. Jak to vidíme potom, nebo pokud si s tebou psat. Takže oni, vždycky, když se tam registrujete, tak dáváte podrobný popis o sobě a oni dávají podrobný popis o vás. O nich, pardon. Když dáváte popis o sobě, tak tam dáváte prakticky všechno. Od věku, pohlaví, vaši fotku, abyste se jim líbili, co jíte, co nejíte, na co máte alergie, s čím byste chtěli pracovat, co byste chtěli dělat, jak jim pomůžete, co umíte, co z vás budou mít, proč by vás měli vzít. Většinou to funguje tak, že vy posíláte žádost jim a oni pak se rozhodnou, jestli vás domů nevezmou. Když vypadáte špatně, odmítnou vás v 50 případech, ani si to nečtou. Já vypadám divně, ale vzali mě, nevím proč. Takže, když se prostě zahledáte, jsou tam třeba barvěrný látek, říkám kung fu mistři. Já jsem nevybíral a vybral jsem si školku ve Fukuoce, pak místního malého farmáře pod horou Aso a potom v Miyamati jednoho čajového producenta. Takže já jsem si vybral 2 lidi, kterým jsem měl, protože školku jsem nakonec zavrhl. A byl to teda pan Hiro a pan Ray. Jste bych chtěl ukázat velkou variabilitu v tom, jak vlastně ty bufři přistupují. V komunikaci byl pan Hiro výborný. Napsal jsem mu, co jsem chtěl, kam mám přijet, co budu dělat, kdy budu dělat, jak budu dělat. Všechno mi napsal, zdvořil do druhého dne jsem měl odpověď. Byla to paráda. Oproti tomu, kolega, jsem mu napsal, jako, co bych dělal, jak bych dělal, sloh, prostě oslovení, snažil jsem se, odpověď, OK, come please. Tak jsem trošku zvažoval, jestli to mám vzít nebo ne, a nakonec jsem mu teda napsal druhý sloh, a byl ještě další, kde jsem se snažil z něj dostat nějaké informace, které bych chtěl vědět, přišla odpověď, OK, come whenever you want. Takže jsem jel sem jako první, kdežto jsem vlastně nasedl na letadlo, přiletěl jsem do Kumamota, nějakým záhadem jsem se dostal na vlakové nádraží, 3x jsem přestoupil, vůbec nevím, jak jsem to udělal. Jsem papírek, na kterém jsem měl znaky, kliky, háky, japonsky jsem neuměl.
Kam jsem dojel, babičky mi pomohly koupit lístek. Je úžasné, jak se dokážu lidi domluvit, když neumí ani slovo. Chci ukáže se papírek, oni to neumí přečíst, protože neumím psát, že jo. Takže ti tam prstíčkem navedou, co se má namačkat, co se tam má naházet. Takže dobrý. Tady jsem dojel a bylo 8 večer. Všechny místa zavřený, tma. Starý vlakový nádraží, jak v nějakém hororovém filmu. Rozbitá mašina na kraji. Zavřený obchod, venku telefonní budka. Tak jsem mu zavolal, že jo. Říkám, pojeď pro mě, jsem tady ztracený, bojím se. Říká, jasně, za 20 minut jsem tam. Tak stojím před vlakovým nádražím. Čekám, co se vyloupne. Fotku jsem neviděl, viděl jsem jenom hlavičku pěkně s dětma. Přejelo zablácený auto až po střechu, vylezl borec v 9 večer, zabahněný od ramen až po paty. A říkal, ahoj, já jsem Giro, pojď někam zavezu. Bydlím nahoře pod kopcem, je to asi 10 kilometrů. Tak já jsem se zadíval to zablácené auto a říkám si, tak, a zítra budou moje ledviny na trhu. Nechlápek mě rozřeže, ani nemrkne, hodí mě pod kopcem, zakope. A bude o něco bohatší. Tak jsem bez auta. Zavřel jsem za sebou ty dveře s obtížemi na potřetí a vyrazili jsme. Jako se ukázalo, že jsme jeli pro vajíčka ještě nakoupit, takže on v tom bahně šel koupit prostě 10 vajec. Takže jsme si popovídali, on mi řekl, jak to je, dojeli jsme k němu domů. Tam mě pod mě zavedl do mého místa, kde budu spát. A řekl, zbytek se pořeší zítra ráno v 7. Tak hotovo. Dobrý. Přijel jsem, povítání, paráda. Tady ten pán, mi vtipkař, dal špatný telefonní číslo. Dal mi dvě, jednou pevnou linku na jeho domov, protože bydlí v horách a telefonní číslo na mobil. Mobil v horách nefunguje, není signál. Telefon funguje, že jo. Ale chybělo jedno číslo v tom číslo na tu pevnou linku. Takže jsem vypadl na nádraží, neměl jsem jak komu zavolat, že jo. Japonsky jsem uměl, ahoj, já jsem Roman. A jako maximálně koko do koda. A tak prostě jsem se snažil nějak mu zavolat, že jo. Obepisoval jsem lidi doma, jestli jsem to číslo neopsal špatně, nebo nějak. To mám prostě správně, tak jsem obcházel krámky. Zahájil jsem číslo. Hodná zase babička našla inzerát v novinách na jeho firmičku. Že jsme se dovolali nakonec jeho drahé mamince 80 leté, která neuměla ani slovo, přičemž já jsem řekl, že jsem Roman. Začal jsem slyšet v telefonu Roman, Roman, Roman. Hotovo, tříslo se telefonem, za chvilku mi volali zpátky, že pro mě jede a že je u mě za 20 minut. A říkám si, tady po tom měsíci, tady to odborce, že jsem pracoval od rána do večera. Jestli přejde zabahněný auto, tak se normálně otočím, nasednu na ten Shinkansen a jedu do hajzlu. Bohužel přijelo krásný auto s vtipkařem Rayem, který mu jsem řekl, že tam stojím už 3,5 hodiny, na češ se začal smát, že mlátě hlavu do volantu. A přijal mě a bylo to super. Takže ta komunikace mezi nimi na začátku, přes ten jejich systém zpráv, tady vidíme hostitele, naše zprávy. Jak vidíte, někdy ta angličtina není zase tak dobrá, že jo? Takže s nima se napíše, jak jsem říkal, většinou napíšete sloh, někdo vám odepíše pěkně, někdo vám odepíše OK. Protože jsou rádi, že jim člověk napíše, protože kdo kouká na Kyushu, že jo? Prostě nečekají to lidi. Prostě já jsem si vybral místo, kde původně byly to nějaké horské lázně, malinké, jeden domeček, jsem měl kácet dříví a paní byla velmi výřečná, myslím, že zpráva neměla víc než dvě slova nikdy, takže jsem to vzdal. No. Takže vlastně, ta domluva není nečekaná, někdy se stane dokonce, že se vás lidi i vyberou a to musí být asi hodně zoufalý, protože to japonské jezdí fakt strašně moc lidí. Ano, takže vlastně domluvíte se, to je pěkný, máte zaplacené nějaké členství,
víte, že tam ty Japonci existují, tak co, tak nasednete na letadlo, letíte, že? A mám někdo řekl, že to někdo je. Otázka je, jestli tomu dá věřit. Asi dá, mi to vyšlo. Takže, přiletěl jsem na letadle, že jo, a imigračně, abych mohl dostat. Samozřejmě, Romčan neměl adresu, měl telefonní číslo, tak pán s rouškou přes ústa se na mě podíval a řekl, že nemůžu dovnitř to do Japonska, že jo, protože neví, kde budu zůstávat. Tak jsem řekl, že mu zavolám, jsem zavolal, vymyslel jsem si adresu, že jo, napsal jsem to na papír. Vyšlo mi to. Pán sice trošku zakoulil očima, ale pustil mě, že jo. Nic jsem nedělal, terorista nejsem, takže problém neměl. Nastala cesta MHD, že jo, vlaky. To je zážitek prostě, na který se nezapomíná. Vypadnete, neumíte nic, vidíte takový ty pěkný vláčky, některý jsou pomalovaný ovocem, anime třeba. Tady to byla Orange Tetsudo se to jmenuje a jezdí se s tím podél pobřeží. Moc pěkný vlaky, hodně drahá doprava. I ty vlaky jsou dražší než Shinkanseny, ale je z nich výhled. Jsou tam i sedačky, člověk vidí výhled na moře. To, co by Shinkansenem bylo 20 minut, jde 3 hodiny, ale stojí to za to. A jednopádně, lidi si myslí, že třeba to MHD je nějaký složitý, ale vůbec není. A to poznáte, když se ztratíte, že jste tam sami, nevíte vůbec nic a je to všechno instinktivní. Jak ten pohyb probíhá? Když tam přejedete, tak máte vlastně pevný denní režim, co vám stanoví vážnosti to, pokud nejste u karate mistra a nevětšíte psy. Takže většinou vám to nějak nastavím podle toho, jaké je roční období, co je potřeba udělat, jak jsou zaměření, to je různý. Práce se většinou skládá z výpomoci na poli, práce jsem zažil já, nebo na baráku. Se snažíte pomáhat. I když jste hodný, tak vás vezmou na slavnosti, což je paráda, protože vlastně poznáte ty slavnosti nejen z toho, že když jedete na zájezd, vidíte slavnost, průvody a tak. A i v tom případě vás do těch slavností zatáhnou. Jste bílej člověk v jukatě, který je ohalující než všichni ostatní. Všichni na vás strašně blbě koukají. Protože vám řeknou, že všichni mladí lidi chodí v jukatě, ale jste tam jediný bílej, máte jukatu. A oni tu jukatu prostě nemají. Takže člověk stojí na hatej v jukatě a přijde si blbej. A vlastně co je tam takový to největší přínos, je ten čas s těmi hostiteli a ostatními bufry. Pokud to nejsou Francouzi, teda. S těmi hostiteli vlastně se začleníte do jejich rodiny a poznáváte ten svět také, jak to mají nastavený, jak to vnímají, o co se zajímají prostě toho prvního člověka, třeba byla rodina, kde jsem to měl hodně těžký, protože byli v projektu Genesis, což znamená, že všechno si obstarávají sami, až na ty vajíčka, protože umřeli slepice. Takže měsíc na cibuli. Tady vidíme dcerušku prvního pána, já to jsem koukal každý ráno, byly 4 roky. Většinou také se na mě usmála, pak mi skočila na záda a už jsem jí nesudal vyhoněný. Každé ráno baštila populární natto, jestli to znáte, fermentované sojové boby. Smrdí to jak prošlý ponožky. Člověk to nesme, ještě když na vás skočí, celý ho vás bolí, že tak to člověk nesundá vůbec, že ho sebe. Že každý ráno člověk vstane, někdy to je, že vás budí děti, v tomhle případě. Někdy stanete podle budíčku, stává se podle toho, co je potřeba. Stanete snídaně, zase velmi variabilní pojem. Na prvním místě, tady jsem přišel, ráno byla snídaně na stole. Většinou to byla miska rýže a jedna omeboshi. Každopádně snídaně byla hotová, napapal jsem se. Na druhém místě jsme měli vlastní kuchyňku, tam jsme si vařili, snídaně si udělal člověk, jakou chtěl, co si koupil, co si nadiktoval, měl. Pak se jde do práce, udělal se různě, že jo. Na prvním místě od rána do večera v lišti kopat brambory, na druhém místě ani nevím, tam toho bylo hodně. Většinou jsem dělal, ráno se staral o zvířata,
tom raní náplni, že manželka majitele byla vášnivá chovatelka, 70 králíků jako mazlíčků, 6 prasat, 1 obří prase, 3metrový, ovečky, nechodící kozičky, co mají kolečka pod nožičkama. Hodně pěkný místo, takže pracoval jsem, pak jsem šel. Pak jsem nafasoval pod sebe hned první den člověka, říkali mu Mon, Okamon, divný člověk prostě. A s ním jsem pracoval. Jezdil jsem autem převážně, rozvážel jsem pytle čaje, jestli to pytlovalo, a vozili jsme to do sušárny, jsme to dávali sušit, pak se to zpracovávalo dál. Potom oběd. Velmi, velmi zajímavá část, ne? Člověk dělá na poli, třeba u toho prvního jsme koupali brambory, všichni kopou rozlehlý políčka a ampliony začnou hrát. 12 hodin, oběd, všichni zahodí motyky, sednou na motorky, jdou domů. Dojedou domů, nají se, jdou zprávky do práce, pracují, opět ampliony, značí večeři, zahodí se motyky, jde se domů. A pak nastává váš volný čas. Tady byl volný čas docela dobrý, na to koukám. Chodilo se pít s lidma, byl tam karaoke dům toho majitele, kytary, klávesy, hromada lidí, měl jsem tam sebou woofry, na neštěstí pár Francouzů, ale jsem nějak přežil. Já se omlouvám, že nemám na Francouze, ale z mých zkušeností to fakt není nic dobrýho. Tady na tom místě se na mě pověsili 3 děti, mezi tím, co jsem musel rozdělat oheň pod boilerem, protože nebyla tekoucí teplá voda. Zahřálo se jedno božské ofuro, ve kterém se nás všech 5 vykoupalo postupně. Pak jsem došel, dostal jsem rýži z cibulí na vodě. No, a šel jsem spát zničený a začínal znova. S dětma byla sranda, učili dobře, hrál se s nima fotbal, nenudil jsem se. Za 30 dní 15 kg dolů jsem schodil. Jako, jestli potřebujete zhubnout, tak vám doporučím klidně i přesně jméno, protože tady to funguje hodně dobře. Takže asi tak. No. Teď mi to přepíná. Jo. Takže ta výpomoc, co se dělá, že je farmaření, jo. Kopal jsem brambory, sázal jsem brambory. Zalíval jsem brambory, okopával jsem brambory, všechno možný. Na druhém místě jsem chodil mezi řádky čaje, sbíral jsem popínavé rostliny, povídal jsem si s místními domorodci. To náplň tý práce je jakože fakt docela hodně variabilní, člověk od člověka. Domácí práce, říkám, prasátka krmit, měli jsme takový sešit, říkalo se tomu svatá Bible, pro kterého jsem musel krmit zvířátka, mělo to 44 kroků. Takže každé zvířátko muselo dostat speciální vističku, všechno muselo být správně. Jinak na vás začala paní domácí řvát a hlupo vás ručníky. Festivaly a obchody. To byla hodně zajímavá část. Tady vidíme, že jsme na druhém místě prodávali čaj v Kumamotu převážně. Tady to je Tokyo Hans. Jsme prodávali v Tsuruje, což je známý obchodák celkem hned pod Kumamotským hradem. A tam vás vlastně berou spíš jako reklamu, protože lidi na bílý nejsou zvyklí a třeba se vám může stát, že si tak veselé nabízíte čaj se zástěrou, takhle hezky, s kyblíčkama. Přijde k vám babička a chodítku, napije se, řekne, že jí to chutnalo, pak se koukne, řekne aj gaijin a začne utíkat s chodítkem, jako jste nikdy neviděli. Takže je to zajímavý, ale zase na druhou stranu se vám lidi někdy vyhýbají, no. Na festivalech jsme pomáhali taky, jo, pak řeknu. Kutilství, jo. Stavili si domečky, tady to jsme stavili, že jo. Co bylo potřeba, co prasátka zmořili, co bylo postavení špatně od předchozích Francouzů třeba. Pak jsme jezdili na slavnosti. Vlastně tady jsem dal jako to slavnost, to prodávání, že jo. Šéfik byl strašně nadšený, jsem ho fotil.
A tady je zajímavý, že člověk si vlastně projde přesně tím, co musí podstupovat, ten přesný drill toho prodávání. Obchod se otvírá třeba v 9, tak v 9 musí být všichni nastoupení vedle obchůdku, ruce za zády a čekat, než k vám přijde zákazník. Každého zákazníka zdravit a musíte fakt počkat, než k vám někdo přijde. Mě tam stýte 10 minut, klaníte se jako bytomí. I rašajma se vám zní z ústů do kolečka, nějak to nefunguje, všichni se vás bojí. A pak tam také stojíte 12 hodin a nějak si to užíváte. Nesmí se telefonovat, nesmí se jíst, na jídlo tam je speciální oddělení. Což je docela zajímavý, protože jsem nabedený chlap. Všude běhá jenom samý ženský, co vypadá katušky. Vlastně tam člověk potká nový lidi, protože třeba tady byl vedle krámek od masaře, nebo člověk, co prodával ústřice. Všichni se tam znali, protože byli z jednoho okolí, tak se tam furt objímali. Posílali jsme se mi tam jako opičku. Proč jsem musel něco ochutnávat, když jsem fakt nechtěl. A tady to druhý, to bylo festival, který můj hostitel pořádal, protože jak je v tom projektu Genesis, tak vlastně šíří tu svoji organickou formu života mezi ostatní lidi. Takže vlastně ve spolupráci s místní školkou se udělal festival, kde se hrálo na bubínky, tady byla stage, kde se hrál takový místní, originální, krásný písničky. Lidi tam chodili, bleší trhy, každý nabízel, co měl. Dali tam stánky, prodávali staré oblečení, hrály se hry. Taková strašná paráda, prostě všichni se smáli, všichni byli usmívaví, všichni si pomáhali, tam se prostě ráno přišlo v 7. Všichni si podali ruce, postavilo se všechno, všechno se uklidilo. Večer to skončilo, všichni jsme to složili. Rozloučili jsme se a jeli jsme domů. Tady to bych řekl, že nezažijete, když pojedete někam s nějakým průvodcem se podívat. Protože je to akce pro jenom prozvané víceméně. A taky v takové vesnice, kdo by tam jezdil, že tři baráky. Vedle školka. Nic tam, jenom trhlí lidi, co chodí prodávat brambory. Chtěl si tady woofry. A víme na prvním místě, tak je vypadal každý den, ráno, odpoledne, večer. Svezli jsme se v kuchyni, která byla vlastně domácky postavená. Pod stolem byla hlína, takže se tam nedalo hodit větší vinem než v botech. Říkám, rýže, maso na cibuli, miso, polívka. To byl náš krásný večer. Děti si hráli, skákali po otci, skákali po mně. Vlastně člověk se najde přátelé mezi těma lidma, protože pak na začátku jsem se lidí bál a jsem měl strašnou fobii z lidí. Ale ty lidi se pak snaží, když nejste nic moc a pomáhají vám. Takže vlastně tady ty mě to naučili, tady u těch jsem byl přijatý a vlastně teď tam vracím znova a těším se na nějakouky. Ty nekonečné konverzace, to bych zmínil třeba jako paní, která uměla vlastně japonsky ještě mluvila s nějakým pekelným dialektem, který si přinesl od svého bratra, který sedí tady. A ta měla takovou zvláštní schopnost si ke mně vždycky sednout a mluvit na mě. Vůbec se nevěděl, co říká. Ona si myslela, že ví, co říkám já. A furt mi povídal a furt jsem něco musel dát na telefonu, nějaký zámky, nějaký hrady, co bylo strašně důležitý. Takže s tou jsem si krásně popovídal. Ona si popovídala krásně se mnou, takhle bych to řekl. Také jsme měli jednou za týden posezení s celou rodinou. Říkali jsme tomu fireplace. Vlastně furt hořel oheň, pálil se tam čaj. Chtěl jsem to tam jich Francouzi. A takhle to je prostě originální výraz, jo. Teď jsem to měl já. Oni vstanou a blbě čumí než od rána. Tam člověk nastoupí na pole, maká, že jo, a Francouz kouká. On kouká, jak by se tomu mohl vyhnout tý práci. Šéf se ohne, on se narovná. Větrá se, šéf se zvedne, on se ohne, aby to bylo vidět. Pracuje přesně na minutu, ani o minutu díl. Prostě lidi jak mě bejt. Pak máte ještě štěstí na lidi, jako jsou tady to.
což byly holky, kterými jsem tam žil měsíc vlastně. No, hodně se s nimi pilo, abych pravdu řekl. A jezdili jsme po památkách, takže jsme furt řídili a vlastně má sranda. Jou, jsem na konci, to jsem nechtěl. Takže... Kdyby měl nějaký dotazy, může se zeptat. Po případě já to teda zkusím ještě dovyprávět pohledně toho, co jsem tam zažil. Nemá někdo nějaký dotaz, co bys chtěl zeptat o organizace? Prosím. Jo, člověk, jestli tam jede s nějakou stravou a ubytování, nebo se stává kapesný. Kapesný se nedostává. To je právě na tom zvláštní, že to je vlastně jenom, oni vám poskytnou to, co chtějí. Někde, tady, vám poskytnou jenom základní jídlo, fakt, že základ. Neměl jsem cukr 25 dní asi. Pak jsem si koupil bednu lupínku, 2 litrovku koli, 0,5 kilový pudink. Zbouchal jsem to, nemohl jsem do mě chodit, že jo? Ale bylo to dobrý. A vlastně tady u těch to bylo tak, že uznávali 2 typy potravin, protože jsme si vařili všechno sami. Takže byly jakoby basic potraviny a pak jsme tomu říkali fancy potraviny, což byly třeba jogurty. Nebo prostě tam jsou celkově mléčné výrobky drahý, ovoce. Broskev za 300 třeba se koupí a tak. Takže tam to je fakt brutální v tom směru. Takže vlastně přežívá se na tom základu, což jsou většinou nudle. Vlastně základní zelenina, jako máme tady. A není to tak špatný, jakože by se tam nějak extra trpělo. A vlastně to kapesný není, no. To si člověk musí vzít sebou. Což může být trošku nevýhoda. Ale jak říkám, tady jsem měsíc přežil, když vynechám tu kolu, pudink, chrupky, tak jsem vyžíval vlastně jenom z toho, co mi dávali. A jednou mě zlali na fotbal dokonce. To byl celý zážitek. Tým prohrává 6-0 a furt faní jako o život, i když tribuna je 20x víc fanoušků než druhý tým, který vyhrává. Ale furt se snaží kluci. Ještě nějaký dotaz? Ano? Dělá se furt nebo jsou třeba volný dny? Dělá se furt nebo jsou volné dny? Jak u koho, ale většinou je zpravidla jeden volný den v týdnu. A dělá se to tak, že většinou, když jsou zaměstnanci, tak každý zaměstnanec má volno v jiný den, asi aby spolu nemohli chlastat, nebo tak něco. A většinou vůvři mají volno v jeden den v týdnu, my jsme to měli třeba středy a pak neděle, kdy vlastně, kdy můžete si dělat, co chcete, máte od rána volno. Tady můj volný den vypadal tak, že jsem byl zadržený jak pes. Ležel jsem ráno na posteli, najednou bylo 12. Rodina byla pryč, tak jsem něco sněd. Co jsem měl v kuchyni nějaký ustrojenou rejži. Šel jsem zase spát, vstal jsem, že jsem volno. Tady byla zámožnější trošku rodina, protože měli 3 auta, takže jsem si mohl půjčovat jakýkoliv auto jsem chtěl. Jenom za to, že jsem musel platit benzín. Takže jsem vstal, zabavil jsem holky, jeli jsme třeba do Kagoši mi se podívat, nějakých 250 km. Jsme se podívali, otočili jsme, jeli jsme zpátky. Takže vlastně ty volné dny takhle tam jsou hodně, někdy se tam blíží třeba volné dny, protože ty holky jsou třeba někdy prasata, že jo. Se prostě neblíží tam, kdybych neumýval koupelnu, tak ji tam neumýje nikdo. Všechno černý. Neuvěřitelný. Nějaký dotaz další? Prosím. Na jakou stranu dá je? To je dobrá otázka. Vy když tam jedete, tak vlastně ty organizace to je úplně jedno. Ale otázka je, jak vám povolí vstup hlediska víza. Že? Když tam jedete pod dobu 90 dní, vízu nepotřebujete vůbec. Pokud tam jdete za prací, kdybyste chtěli být placený, vízu musíte mít nutně. A pokud tam chcete jít nad 3 měsíce, musíte mít taky vízu. Já jsem tam byl bez víza na 3 měsíce a myslím, že to pohádě stačí. Jako. Jako schodit 15 kilo tady, 10 kilo tady. A člověk je úplně jiný, když se vrátí domů, ručičky má hubenoučky. A doma ho ani nepoznají, takže to myslím, že stačí. Další dotaz? Jsem na začátku říkal, že jsi psal značená wooframa. Ano. Jaké je asi tak české zastoupení těchto woofrů? Jako? Ještě jednou. Jaké je české zastoupení woofrů, kteří takhle... Jo, takhle. Takže otázka byla, když jsem si psal z woofry, tak
jaké je zastoupení českých wooferů. Nikoho jsem nepotkal. Řekl mi, že Česko je hodně malý a relativně daleko od Japonska, takže lidi se tam bojí jezdit. A vůbec jim nedivím. Většinou tam jsou Francouzi, ty jsou zámožnější, že jo. Holka ze Singapuru, tady ta holka to byla americká peruanka nějaká. Pak jsem tam měl francouzskou holku z Tajvanu, Tajec tam byl. Tady na tom místě se vystřídalo strašně moc lidí, jako tam jezdili lidi třeba fakt na 3 dny. Byli tam prostě amíci, asi aktivně nepamatuju. Prostě tam bylo, otočil se na 3 dny a uvěděl pryč. Někdo, tady ten Francouz třeba, nedostával organický jídlo, jak si dost přál, že nebylo jako dost organický, což jakoby je tady v té zemi hodně drahý, aby si člověk prostě mohl kupovat 100% organickou čočku na to, aby si mohl vařit polívku nebo tak nějak. Takže ten odjel naštvaný, že mu to nevyhovovalo. Já tady potom, kde jsem chodil na letejnu, která byla z kýblu, pod 2 prknama, který jsem se ani nevešel, tak jsem byl velký. Netekla mi teplá voda, nebyla tam pračka, nic prostě. Hele, tak tady na tom místě to bylo jako v nebi, tekla teplá voda. Člověk si mohl vařit čaj, když chtěl. Prostě záchod, byla prostě celá trýna, dal se se mnou na prkínko, že jo, to je prostě luxus, který normálně není. A on nadává, že nemá organickou čočku, prostě. Další dotaz, jsem tam viděl ruku. Jak dlouho jsi jel, když jsi jel MHDčkem, jaké intervaly jsi nechával mezi těmi jednotlivými vlaky, aby ti to neujelo? Mezi těmi jednotlivými vlaky? Ty MHDčka tam jezdí přesně a jezdí pěkně. Takže intervaly mezi jednotlivými vlaky, 2 minuty třeba, když se přebíhalo. Většinou to bylo tak, že jsem byl ráno, člověk se někde ztratí, že jo, na 2 hodiny na nádraží. To je normálně, co se musí dělat, protože přijde, někoho se zeptá, tam nikdo vám vždycky prostě neumí, já to nechápu. Zeptá se člověk, oni mu řeknou, chápu, jdeš tamhle, tak jo, jdeš, jsi úplně v hajzlu. Tam dojdeš, zeptáš se nějaký mladý holky, ta umí anglicky, ta vás pošle tam, protože oni radši dělají, že umějí, než aby vám řekli, že neumějí a nevědějí. Tak vy tam běháte s kufrem, jak blbec, po peroně, 16 stupy, když tam přebíháte mezi městky malinkama. Tak, ale jako s tím MHDčkem problém fakt není. Většinou na nádraží jsou štíplíšci, kteří vám fakt pomůžou. Ty lidi umějí anglicky trošku, fakt vás navigujou, pomáhají, člověk se nestratí, vlaky na sebe čekají, že to není jako u nás, že by jeden vlak měl 15 minut zpoždění. Tam vlak má minutu zpoždění a už se vám pomlouvají, že jo? Takže tam s tím MHDčkem fakt není problém. A musím říct, že platí to, jak se říká, že když se ztratí peněženka, že se najde. Já jsem jednou na vlakáči nechal peněženku s telefonem otevřenou. Odešel jsem na 30 minut, vrátil jsem se zpátky, peněženka ležela furt na lavičce s telefonem. To by se u nás nestalo ani za 30 vteřin, že jo? Další dotaz? S japonštinou? No, na první místě jsem se učil pěkně. Měl jsem jakože dobrý progres, že jo, děcka prostě. Děcka to do mě řezali horem dole. Když se fakt snažili, učili se, když vás mlátí do hlady míčem, tak se nám člověk strhne míč, že jo. Když do vás kopali, naučili jste se, jak se říká kopat, že jo. Když jste jich chtěli házet do vzduchu, tak se jste naučili letadlonová, nevím. Prostě šlo to, že jo. Paní neuměla vůbec, takže z toho jsem vždycky měl nádobí, tak jsme se snažili učit. Pomohlo mi to strašně moc, ta japonština. Tady fakt, když jsem tady byl, byl jsem prodávat ten čaj, tak už jsem se víceméně domluvil za ty 3 měsíce, něco málo. Když jsem se pak ztratil na letišti, že jo, musel jsem tam přespat tak bez dělák na dlažbě, tak jsem se jako doptal, že mi zavírá letiště a že to bude asi dobrý zítra ráno, že mi bude 8 poletí letadlo. Takže ta japonština, musím říct, že to člověka donutí mluvit, když umí mluvit ten člověk, který je furt pryč, jako anglicky, takže od toho zbytku se pak naučí. Přístup ty lidi mají hodně vstřícnej. A vlastně já jsem tam kvůli japonštině chtěl jet, ale na tom druhém místě, že vlastně ten pan domácí měl hodně špatně anglicky, ale snažil se anglicky a byl jsem tam s anglicky mluvícíma holkama a francouzema. Tak to celkem člověk nepoužívá té japonštiny tak moc, jak by měl a celkem zakrný. A musím říct, že po tom roce už vyprd. Takže letos to budu zase mít úplně na stejné úplně.
Další dotaz, viděl jsem ruku, ano. Já se chci zeptat, přechod mezi těmi dvěma hostiteli byl v průběhu jednoho pobytu v Japonsku? Ano, přesně tak. Měl jsem to tam na 3 měsíce teda, A měl jsem to naplánované, takže sem půjdu na měsíc, a pak do jedné školky půjdu na měsíc. Ovšem ve školce zrušil anglické kurzy, jsem si těšil, že budu mluvit právě s dětma po těch 2 měsících, když volno pušené Japonec, že jo. Že budu prostě s nima konverzovat v angličtině a japonštině, že to bude fakt strašně super. Tak jsem to zrušil, protože byla poslední sklizeň Čech, tak jsem pomáhal a líbilo se mi tam strašně moc, takže měl tak. Ale normálně prostě si dohodnu ty časy, kdy k ním přijedete, datum přesně, je dobrý uvíc čas, abyste se nestratili na tom, na vlakáči a nečekali třeba půl hodiny a snažíte se dovolat. Což jsem taky udělal jakože chybičku docela, že to. Ale vlastně tam. Další dotaz? Naučili jste zase něco česky? Naučil jsem je česky. Ale už nevím co. Oni, tady ty nemluví česky vůbec, že jo? Ale tady ta malá. Ta měla češtinu úplně krásnou výslovnost, protože ona neuměla, prostě japonsky jsem ji nerozuměl. To bylo furt samý Kora a Román, dělej, mlátila, že jo? Ale když jsem něco měla naučit říct, tak to fakt říkala pěkně. Takže zkažená. Zkažená, protože to třetí dítě, že jo? Kluk 12, druhá dcera 10, ona 4. Otec sedí, jí, ona mu stojí na ramenou, že jo? Vedle hořící oheň, plotna rožavená doběla, dcera mu tam obsá, že jo? Pak dcera vyleze ven, skočí šipku do betonu, otře se celý záda. Otec na ní koukne a řekne, hele, nekoukej tak blbě. Na zádech máš licnu, od spodku až po hřešek, daj tam jeden flaster do prostředka, utíkej, že jo? Takže byla rozmazdaná, mohla si dělat úplně cokoliv chtěla, 10krát za den brečila, ale bylo to fajn. Další otázek. Vy jsi tam byl? Když jsem tam byl? Loni, červenec, srpen, září. Takže vlastně v červenci jsem čapnul to dešťový období, což nedoporučuji ten červenec moc, ne? Když máte kopat brambory. Protože zasadí se brambory, člověk se k tomu vohne a je vohlej prostě. Spálený záda, protože mu kouká zadek, že jo, skle těch kardasů. Hubne se pěkně, no, to je pravda. A je to nepříjemné, no, to deštěvý počasí, protože fakt se všechno dělá ve vodě, furt prší, přívalový deště, ráno člověk stane, jde do deště, večer jde spát v dešti, když bydlíte ve stodole, jako já, no to jsem vlastně nezmínil. Tady u toho pána jsem bydlel ve staré dobytčárně, já jsem měl vlastně přistavený přístřešek jenom ve hlíně, byla tam zima, profukovalo to, barák byl postavený pak jenom 4 kůly, mezi tím natažená hlína a papír. Takže měl jsem tam jednu starou deku, která smrděla cípla ovce, takže jsem spal bez deky měsíc, ale nevadilo mi to, bylo to příjemný. Člověk se prostě naučí žít, jo. A taky doporučuju se těch woofrů, těch hostitelů ptát, kolik tam bude lidí. Protože být měsíc sám je docela na bednu. Já jsem tam přijel a říkám si, yes, nikdo tu není, nikdo k němu nejezdí, budu tu sám. Je to pecka. Tak jeden, když to člověka začne štvát, všechno dělat furt sám, na všechno se furt musí ptát jako blbec. Což se střídáte, že když se ptáte. A prostě chybí tomu ten požitek z toho, že potkáváte ty lidi, co s vámi mluví anglicky. Ráno vstát, říct jim Ohio, že jo, a koukat toho v snídaně, člověk dojí, že jo, je tam týden, řekne ojíší a vypadne. Takže asi takhle. Váš dotaz? Ano? Jak jsou ty hostitele ochotní navigovat, když tam člověk jede, nebo jestli si to musí trasu zjišťovat sám? Ještě jednou, prosím. Jestli jsou hostitele ochotní navigovat, nebo jestli si člověk musí zjišťovat tu trasu k ním sám? No, pomůžou, to je jasně, že se jim člověk zeptá a oni vám řeknou krásně spoje. Někdy ty spoje nejsou dobrý, protože vám třeba nadiktujou spoje pro sobotu a on je pátek, že jo? Ale fakt jsem napsal tady pánovi, Jerome mi hned odepsal, co mám jet, kudy mám jet, jak se kam dostanu. Samozřejmě, že jsem používal cesty z Google radši, protože jsem se bál o své ledviny, abych nezabloudil. A tady ten pán
tam jsem vlastně se vůbec neptal, tady mi pomáhá tady ten plán. A ztratil jsem se jenom třikrát na cestě odcem, že jo. A taky musím uznat, že fakt, jak jsem vypadl z toho letadla, tak němu jsem se ztratil vůbec, no. Takže někdy to funguje, někdy to nefunguje, ale to ztracení, to je to na tom to nejlepší, že člověk fakt neví, co má dělat, pozná, co v něm je, donutí se komunikovat rukama, nohama, háže, angličtina, špatná japonština, a dostane se tam, kam potřebuje. Další dotázek? Cena letenky, třeba benzínu, jídla a takové. Cena letenky? Takže loni mi letenka vyšla na 22 tisíc, tam je zpátky. Letos jsem koukal, že Japonci zavedli linku, která lítá mezi Japonskem a vlastně náma, mezi Paříží. A tam to vychází na 16 tisíc letos. Takže tak, to bylo k tomu té letence. A doprava vychází zhruba, záleží na tom, jak chcete jet, no. Jestli jezdíte Shinkansenama, je to drahý, že? Jestli pojedete busem nebo vlakem, vyjde to levnější, ale celkově ta doprava tam není levná, no. Třeba tady ten přesun by vyšel, myslím, na 900, tak mezi nimi jenom. A tady k tomu pánovi jenom na 600, tak asi z toho kumamota. A když to je zámožnější rodiny, jsi skučoval to auto, tak nakolik tam asi vyšel benzín? Když jsem si půjčoval auto, nakolik vyšel benzín. Benzín stál úplně stejně jako tady. A oni mají autíčka prostě, co je, když tam mají nějakého supertraka, tak to má 1 litr v obsah. Takže to jezdí fakt na flašku na 100 km. Takže tam není vůbec problém s těma autama jezdit. Sranda je s pumpama, že jo, protože jsou automatický, tak tam přijdete, vlastně mám vás mluvit pumpička, tam nahážete penízky, pak na mátkově naklikáte benzín, že jo. Ono vám to povolí pistole, jestli natankujete, ono vám to poděkuje. Pak se jenom modlit, jestli nastartujete nebo ne. Ale mají výhodu, že nemají naftu, no, všechno tam jezdí na benzín, takže maximálně tam dáte hajaku nebo regulár, no, tak pojedete rychle nebo normálně. Další dotaz? Můžu. Dali, že se tam najít nějaké vhodnější práce třeba pro ženy? Vhodnější práce pro ženy? No, jasně. Když tady na tom druhém místě, kde jsem byl, tak já jsem dělal farmářskou práci a holčičky, ty balili čaj, pražili čaj, prodávali čaj, ta v tom žlutým nebo zeleným, nevím, tak ta jezdila do čajovny, co byla vlastně tady moje manželky, která měla malou čajovnu, která strašně prodělávala a bylo to její hobby. Takže si jezdil do čajovny, kde za den měli třeba dva zákazníky, tak tam seděli, k obědu stali bento, že jo, napapali se, zasmáli se, pak přijeli domů, tam se smáli nám. Takže pro holky tam jsou určitě vhodnější práce, myslím, že jsem tam našel i třeba barvení šátků, a tak. A třeba ten na tom místě, myslím, že pan nedělal rozdíly, a na tom místě určitě. Prostě chlapi dělali tvrdou dřinu a holky dělali třeba fakt, tady tam uměla čínsky, takže ta dělala, ta psala maily třeba do Hongkongu a tak. A ta druhá, ta prostě někdy pomáhala se mnou tu ještě práci třeba v levelení toho čaje nebo tak nějak. Ale že by musela tahat těžký pytle nebo prostě dělat nějakou náročnou práci, to se říct teda. Říkám, důležitý obepsat a zaměřit se na to, co jsou vám schopni poskytnout a co po vás chtějí. Fakt to nezanedbejte jako já, protože někdy to je chyba, že? Další dotaz? Jestli pojedete znovu? Jedu znovu. Myslím, že 1. června mi to letí. A na brambory? Na brambory ne. Jedu sem. To jsem si vybral. Takže kdyby se někdo chtěl přijet za mnou podívat, já mu to nebudu zazdívat, budu tam 3 měsíce teda zase. A jako z mýho pohledu, když tam člověk jede, tak tam chce znova, že jo. Ne, tady potom. Tady potom jsem si říkal, že prostě ne. Kluku musí chodit na tu vysokou školu. Nejsi z farmářskýho těsta, ty tu umřeš prostě. Ještě 2 dny a je po tobě jak po žabě. Tady jsem fakt bojoval ke konci, abych to vůbec přežil, protože ty podmínky byly fakt tvrdý. Další? Ano, stačí nám vzadu. Jestli jsem zažil tradiční svátky u nich. Tady u těch jsem zažil v městě Minamata.
takový střelený svátek, kde si lidi udělali řadu, nevím, jak se to jmenovalo. Ta řada byla asi 800 metrů dlouhá, takový had. A hrála tam písnička, jedna do kolečka, oni chodili 6 hodin v kuse, tancovali nějak při troubě, tanečky. Kde se máchalo pádlem, umojovali se ruce, točili se nějaký uzle. Takže tam bylo hodně toho, akcí třeba střední dešpuntelek, tradiční nějaký pití, že jo, saké tam bylo na sudy, co se mohlo být, jak se chtělo. Tady to slavnost jsem zažil, ale pak vzhledem k tomu, že tady jsem byl fakt v horách a vlastně jsem dělal ty slavnosti, co pořádal tady pán, kde jsem vlastně ráno přijel, zamakal jsem, pak jsem si dal oběd a zamakal jsem, vlastně domů. Takže nic moc, ale tady ty hostitelé se snažili, brali nás třeba na projížďky, po okolí, po pomerančových plantážích, bylo to pěkný, no. A on fakt musíte natrafit na dobrý hostitele. Někdo se fakt snaží, ale moc mu to nejde, a tady tomu to bylo úplně na párku a šlo mu to moc dobře. Naš dotaz. Celkové náklady? A myslím, že mi to vyšlo na 30 000 celkem. S letenkou, s přepravou a se vším. Ale je fakt, že na tom druhém místě, když člověk začne trošku pít alkohol, tak se mu to prodraží, že jo? Jako některý, něco tam je levnýho, že jo? Třeba whisky se koupí levnější než tady, ale pivo, když chcete pravý pivo, tak dáte prostě 120 Kč za plechovku a ti to nemrkne, že jo? Takže vzhledem, záleží, jak člověk chce, že jo? Když se šetří, může jet sem. Tady má vlastně otučňovací kůru zadarmo, naučí se jít s hulkama, zasměje se, nasvalí se, opálí se. A na tom druhém místě no, záleží, jak se chcete začlenovat hodně do společnosti a jak hodně chcete poznávat. Já třeba jsem neměl ten pocit, že bych musel někam strašně cestovat nebo tak něco, takže holky platili benzín. Takže my jsme prostě jezdili, kam oni chtěli, a vlastně nevycházelo to nějak draze. I to jídlo tam vychází v pohodě, tam se najíte za stejnou cenu jako tady, že jdete třeba do restauračky nebo tak nějak. Jako fakt to není krutý ty ceny tam. Dá se tam vyžít v pohodě, až na ten alkohol a ovoce. Vaši dotaz, tam jsem viděl jako vzadu. Ne? No. Já jsem se chtěla zeptat, jestli na internetu od těch bufrů nějaký hodnocení těch hostitelů. Jistě. Jo, jsem to nechal. Když hledáte ty bufry, tak oni tam mají ty svoje podrobné informace, co mají za zvířátka, co tak. A pak tam je za poslední dva roky, tam je záznam bufru, takže vy když odjedete, někdo si to nechává psát na papíry, ale je dobrý to napsat na internet pro ostatní. Ale je tam hodnocení vždycky a to hodnocení není vždycky objektivní, že jo? Tento pán měl výborné hodnocení. Skvělý životní zážitek. Člověk pozná japonské farmaření. Na to nikdy nezapomenu. Tento pán. Nefunguje karma na teplou vodu v kuchyni. Jeden den nám došel plyn. Nedostal jsem jogurt. Tradické fazole. Nebo třeba oni si stěžují, že můj futon není dost tlustý. Chceme víc přikrývek. Jako na to ohodnocení bych se koukal jako, že hodně z vrchu, protože oni ty lidi prostě si myslejí, že jdou do hotelu, kde prostě budou padat pečený holuby do huby za nic prostě, ale tam se fakt musí dělat a člověk se musí snažit. Tak asi ještě poslední dotaz, už mám skvělý čas. Jak jsi vlastně řešil tu komunikaci? Ty jsi měl roaming nebo něco? Jako telefonní? No? Nějak. Telefonní budky ne. Je to trošku komplikovaný, takže tady prostě nebyl signál, tady taky nebyl signál, že byl vlastně jde v háje v kopcích. Takže přijel jsem na tlakáč, dal jsem desetině nějaký, že jo, šel jsem do budky. Je to takový hodně zvláštní, no, ta telekomunikace. Rodiče z toho by naštvaný, že jsem nevolal, že jo, jsem pryč, ale co s tím, že? To je problém. Každopádně není potřeba telefon ani, maximálně, když byste fakt chtěli něco řešit, něco obvolávat. A jak říkám, ztratit se s kousem papíru bez telefonu je nejlepší. Takže vám teda děkuju moc, nečekal jsem takovou účast. Jsem překvapený, milé. A díky vám za pozornost tady, od malýho Hitlera.